Zdar lidi, vítejte u Let's Play. Já jsem Vladimír, tohle je první video svýho typu, v životě jsem Let's Play nedělal. Posledních pár měsíců se věnuju hraní Vovka, respektive jsem spíš začínající hráč. Primárně hraju za Ali, takže jsem se rozhodl, že udělám Let's Play na Hordu. Založil jsem si všechny postavy, respektive všechny klasy, tak nějak podle citu, jak jsem chtěl, tak jsem si tam rozházel rasy. Začal bych za Taurena, druida, protože toho samozřejmě znám, toho hraju na Ali jako mainovou postavu. No, s tím, že bychom prošli spíš tak nějak příběhem, po mapách, po questech. Chtěl bych se vyhnout nějakému velkému levelování v dungách. K tomu bych se dostal potom, až pokud se někdy dostaneme na 100. Takže bych prošel raidy, udělal nějakým způsobem návody na raidy. Začneme teda s Taurenem. Pokud se video bude trošku líbit, budu v tom pokračovat. Každý den ukrojíme kousek, podíváme se, co nám nabízí. Pokud budete mít jakýkoliv dotazy, samozřejmě zeptejte se, pokud budu vědět, rád odpovím, rád pomůžu, poradím. Tak se do toho vrhneme. Takže ještě předem bych upozornil, že Hordu vůbec neznám, to znamená neznám lokace, nevím, co mě čeká, jak to tu vypadá pořádně a podobně. Takže, tady jsme se Mulgoru. No, z Warcraftu 3 je mi Mulgor jasný. Kemp na Rače. Tak fajn, vezmeme si první quest. Vidíme, co nás čeká. Tak, první kroky. Jasný, takže sledovat cestu. Ještě než začneme, doporučuji všem, kteří si chtějí vylevelovat postavu. Pokud máte k dispozici herlomy, neváhejte je použít. Dávám to boost, tuším okolo 50%. Do expů, za questy, za moby, za všechno, což je dost. Jo, jestli si to dobře pamatuju, tak začátečnické lokace se opouštěly standardně okolo 12. levelu, tak nějak. Tuším, že s herlomama by neměl být problém dostat se na 15, což samozřejmě uvidíme. Vzhledem k tomu, že na Ali hraju Ferála, tady bych si chtěl udělat to samý v hlavním specu. No, v sekundárním jsem se ještě nerozhodl, jestli pojedu Guardiana, ale asi jo. Pokud bychom to pak hnali přes dungy, tak Guardian bude určitě lepší, protože vás to hned hodí do dungu, nebudete muset čekat. Takže já si to podle toho uspůsobím. Vezmeme si hlavu. Tady nějaký shouldery, nevím, jak který vypadají. To jsou asi hezčí. Back. Česta. Legy. Tak. Do ruky si vezmeme asi mace. Spíš stavku. V tuhle chvíli. Neck. Za trinkety. A to by mělo být asi tak nějak všechno. Myslím si, že v první fázi je úplně jedno, jaký budete preferovat staty nebo tak. Ta postava bude teďko stejně tak silná, že nebudete muset vůbec jakoby řešit to, jestli tam máte crit nebo haste a podobně. Jo, takže spíš nám jde teďko hlavně o ty bonus expy, co nám to dá. Já si tady ještě nastavím tak, můžeme pokračovat. Takže doporučuji všem, kdo má přístup, Mechanohawk, což je vlastně takovej jakoby mount, kdy máte vlastního řidiče, který vás vozí. To znamená do 20, než budete moct
sami odjíst do mountu. Si ještě přenastavím interface, autoloot, základ, doporučuji všem. Tak, action bary. Lock display. Helmu nechci. Cloud. Cloud se mi taky nelíbí. Tak. Takže můžeme. Skočíme do hoga. Skočíme. Tak, co nám řekli? Mělo být nějakých 6 blbců. Nemělo být v celku. Samozřejmě jednoduchý, všechny počáteční questy jsou nazbírej tolik toho, anebo zabij tolik toho. Takže v celku jednoduchý. Akorát nejhorší je ze začátku ten pohyb, prostě no, je to pomalý. Naštěstí za Ferála budeme běhat v kočce, tak tam je 30% bonus na běh. Default a hned jak budeme mít 15, tak si dáme dalších 15% z talentu. To vám pak ukážu. Tak, hotovo, jdem to odevzdat. Expu nám to moc nedalo teda za zabití těch mobů. Taková bída docela. Tak. Jdeme do mašiny a frčíme. Tak, osvobodíme tady ty 4 blbouny. Hej, ten je můj. To je zmetek. Jdem hledat jiný klace, no. Tam to vyžral. Tamhle vidím. Tak, skočíme na mašinu. Ještě 2. No, obecně si myslím, že hrát za Ferála je v celku jednoduchý, ale už je složitější udržet tempo. V momentě, kdy to dostanete na 100, začnete chodit po raidech, tak udržet to tím způsobem, že dávat nějakou rozumnou damage, no a umět správně rotovat ty skilly jednotlivý a používat korektně ty cooldownový. Já sám popravdě ještě jsem docela amatér v tom, přestože vím, jak by to teoreticky mělo fungovat, tak v praxi jste rádi, že lítáte ze strany na stranu po raidu a se udržíte nějak naživu a tam dáte 30 000 a pískáte si. Tak, go to Adana a Southwest. No. Máme úroveň číslo 2. Musíme se dostat rychle na 3, protože dostaneme quest typu oskoušej ten skill na 3. úrovni. Tady to vypadá, že to bude dost rozlítaný. Takže já bych první šel splnit dolů ty questy. Po té mapě. Což mi přijde rozumnější. Stolen rifle. Mají moc krás pušky.
Ukrást pušky, ono se to jmenuje ten item Stone Rifle, že ukradená puška. Že tady vlastně ty prasečí lidi jsou čorky normální. Tak, 3. úroveň, paráda. Stali jsme Moonfire, což je úplně pecková věc. To na druidovi úplně zbožňuju. Používal jsem to strašnou dobu ve Ferálovi i. Dá se to pak používat i s talentem. Prostě to na ně naházíte a oni pochcípou. Kor na začátku, když máte ty hedlomy, tak to je prostě tak silný, že to umlátí, jo. Prakticky Moonfire dává 140 arcane damage po 20 vteřin, jo. Když on má 50 životů, tak to prostě upláká. Je to dobrý, pokud si chcete nahnat 1-2 levely na začátku, takhle třeba k dobru, tak najít si nějaký místo, kde je rychlej spawn a házet tam Moonfire jeden za druhým. Tak kámo. Tak poslední a máme to hotový. Sedneme, odjedeme, odevzdáme. Snad už se nebude muset vracet, aby jsme nelítali jak idioti po té mapě nahoru a dolů. Ale na to, že tohle je jedna z původních lokací, tak je to takový optimistický. Celá se mi to líbí. Já osobně teda nejsem jako vyhraděný na Ali nebo Horda, takový to jakože fuj, Horda tohle smrdí, Ali smrdí, prostě Horda best, Ali best, vůbec. Já jsem začal hrát za Ali kvůli tomu, abych mohl hrát za Worgena. No tak nějaký jediný důvod a druhou volbou by byl pro mě Ork. Teď jsme dostali na 4. úrovni Rejuvenation, což je základní hoďka, jakože heal over time, healovací spell, který vás léčí během nějakého času, což je perfektní věc takhle do kombatu, protože to můžete čarovat na sebe a léčit se vlastně při boji. No, blbý je, že pokud budete za Ferála, tak vás to bude vyhazovat z té formy kočkový. Jo, všim, že na 7. úrovni dostanete cat formu, ničím jiným se prakticky už nebudete ani pohybovat. Tady koukám, že je rychlej spawn, tady by se dali nahrabat nějaký XP, ale podle toho, jak tu ten maník běhá, ale nemyslím si, že bychom to nutně potřebovali. Jo, koukám, že kámoš je taky druid, používá úplně stejnou taktiku. Běhat a jebat jeden Moonfire za druhým. Jo, my ještě tady máme jeden questík, koukám. Musíme něco spálit. Tak, to by bylo. Tady jsme upálili pár čuňátek a dobrý. Bylo v kombatu. No, to cestování je otravný samozřejmě, no. V momentě, kdy už máte flight formu a lítáte si 410 speedem, tak je to pohodička. Tak, tam máme nějaký quest, tak tam dojedem. Right of Honor, Kill Chief. Jdem zabít nějakého toho jejich šéfa. Obecně na druidovi já mám nejradši formy.
To znamená cat forma, bear forma, flight forma, travel forma. Takže se můžete změnit prostě v nějaký zvíře buď to bojovat v něm, anebo a rychleji cestovat. Vždycky myslím, že s Draenorem nebo s jakým to bylo letariskem, nevím přesně, protože jsem končil na Kataklizmu a pak až jsem šel na Draenor. No, tak změnili vlastně travel formu a flight formu a dali to do jednoho. Znamená, že automaticky se to, ještě společně teda s aquatic formou, automaticky se to mění podle situace. To znamená, pokud můžete lítat, hodí vás to do flight formy, pokud nemůžete, hodí vás to do travel formy, pokud jste ve vodě, hodí vám to aquatic formu. Jo, a je to vlastně pod jedním spalem schovaný, což je dobře, protože se to i automaticky mění. To znamená, jste ve vodě v aquatic formě, vylezete na hladinu, skočíte a automaticky vás to změní na flight formu, což je bombastický. Tak, zkoušeli jsme si Moonfire, co jsme dostali questem. Tady vzdáme. Tak. Musím zase s někým promluvit. No, skvělý, zase přes čtvrtku mapy. Je to docela rychle, 5. level. Formu dostaneme už na 6, ne na 7, jsem to splet. A dostaneme tady vlastně všechny ty kočičí základní ability. To znamená základní damageovací abilitu Shred, což je vlastně úplně ten holej základ pro generaci combo pointů. To vám vysvětlím, jak dostaneme tu cat formu a tyhle ty ostatní věci. Já to pravdě ani nevím, jestli jedu dobře, teda snad jo. Když dostaneme tu cat formu, tak projdeme všechny ty skilly teda. Jo, tady je nějaký kámoš. To prokecnem. Tak. Jdem si vypít Drink of Vision. Krása. Jsme se změnili v nějakýho, nevím, jestli je to sokol. Jasný. Takže doletěli jsme, změníme se zpátky, odevzdáme quest. Tak a tohle je ta nejzákladnější vesnice pro nás, předpokládám. Badhoo Village. Stali jsme i ten 6. level, takže vlastně základní ability. Tak, tady předpokládám, že se dá koupit nějaký kodo, když jich tu je tolik, jo, tady. V momentě, kdy budete mít 20 a budete umět Apprentice Riding, tak si budete moct koupit tady ty základní 3 koda. No, pak následně na 40 je lepší. Naštěstí udělali to, že už nejsou mounti, jako bejvávalo dřív, rozdělený na pomalý a rychlý. To znamená, nejsou mounti, který mají prostě ground speed 60 a nebo 100. Co otravuješ, blbečku, chci dokazovat. 28 Hunter, idiot. No, ale prostě všichni mounti mají takovou rychlost podle toho, jaký máte skill. Znamená, když si vezmete obyčejného pomalého mounta, který měl dřív ground speed 60, vy máte skill na 100, tak prostě bude jezdit 100.
Tak, máme tu nějaký další questy. Jo, něco tady je. No taky. To pobereme, vysvětlíme si skilly, jak funguje kočka. Protože je to první forma, která se nám odemkne. No, když jsme tady, tak by si mohli prodat ty blbosti, co tu máme. Prakticky nic moc z toho nebudete díky těm herlomům potřebovat. Tak, základem je ze začátku nabrat co nejvíc questů, všechny splnit, pak je donést vodný hromadně. Tak, komplet, další quest, jo, takže... Tak, tady nějaká odevzdávačka. Koukám, questů tu máme dost, takže vysvětlíme si tu kočku. Automaticky máte vlastní bar. Jo. Na formy, ten máte vždycky tady nahoře. Dá se to samozřejmě upravit pomocí různých addonů. No, jak funguje kočka? Když se dáte do kočky, takhle to vypadá, je to instantní přeměna, je to vázaný akorát global cooldownem. Když si to chcete nahodit vlastně, tak máte tu vteřinu a půl, nebo kolik to je přesně. No a zvedá vám to rychlost o 30% pohybu, to znamená, že docela dost ze začátku samozřejmě. Jo, pokud máte základní rychlost 100 a najednou máte 130, tak je to pecka. No, hlavně v tom kombatu je to lepší, protože můžete líp obíhat ty moby. A jste samozřejmě taky imunní vůči polymorfním efektům, to znamená žádný takový jako hexy a tohle, že by vás proměnili do žáby, to nehrozí, když jste v kočce. A máte redukovanou damage při pádech a redukovanou docela dost, jo, to znamená, že i vejšky, který normálně padnete, dostanete mordu, no, že umřete, tak prostě když budete v kočce nebo rychle si mášnete kočku, tak neumřete, jo, přežijete to. No, existuje na to i glyf, že vlastně tyhle ty pády budete mít redukovaný i v případě, že v kočce nejste. Jo, zataurená ta kočka má takhle rohy, jo, ale docela fešácká. Tak. Autoatak. Vezmeme to od začátku, teda, tak vrat. To je základní damageovací kouzlo, který se vyvolává, vidíte tady popravo, že to má cast 0791 sekund, to znamená ani ne vteřinu. No, ale samozřejmě pokud budete hrát za ferála, tak tohle kouzlo vůbec nebudete používat. To znamená, nejlepší je vzít si z toho spellbooku tu catformu a nandat si prostě na jedničku, ať se můžete prostě rychle kdykoliv přeměnit, ať nemusíte tady honit tlačítko, nebo si případně nabindujte tohle tlačítko. No, další co tu máte je ten Moonfire, ze začátku to jde používat dobře, no, potom pozdější fázi v kočce už se to nepoužívá moc, nebo protože vás to prostě vyhodí z formy. Jo, ukázal bych vám to na figuríně, kdybych věděl, jestli tady někde nějaký jsou, což to je jedno. A to samý ten heal. Heal já si vyhodím nahoru, protože v momentě, kdy se změníte do kočky, tak se vám změní jenom tyhle ty základní bary. No, tyhle ty zůstávají stejný a heal já chci mít furt. Jo, healnu se, vidíte, vyhodí mě to, musím se hodit znova zpátky. Autoatak. Rovnou vyhodit není třeba. Prostě v momentě, kdy na toho moba kliknete pravým tlačítkem, tak autoatak začne. To znamená na jedničku, nandat čeret. Pak tu máte prowl, což je vlastně taková obdoba stealthu, nebo respektive je to stealth, s tím, že ovšem budete mít redukovaný speed o 30%.
No, v momentě, kdy se dostanete do Drenoru, tak je to jeden ze skillů, který se vylepšejí takovým způsobem, že nebudete mít žádný postih k rychlosti. To znamená, že můžete takhle ve stealthu běhat standardní rychlostí, co jste zvyklí. Jo, teď tady máme 91. Jo, standard 130. Warstomp, což je raciálka, tu si hodíme bokem. Je to stun až na 5 nepřátel v 8 yardech na 2 vteřiny. Dobrý docela do dungů, nebo když na vás jde nějaká masa, tak to trošku zredukovat pro tu kontrolu. No, ale v tuhle chvíli bych to udělal tak, že prostě jednička shred. Tady si dám na 5 ten stealth někam a druhý jako Ferocious Bite, což je váš dodělávací skill prakticky. To znamená jakože spender combo pointu. Shred spotřebovává 40 energie, to máte napsaný, teď momentálně 160 physical damage, což je docela dost. Jo, když se podíváte, jaký tady máte atak, tak 160 damage oproti tomu, když se podíváte, že vrat dává nějakých 30 teďko, tuším, no 30 nature damage v targetu, no tak vy tím shredem dáte 160, což je prostě neskutečná darda. No a dávám to jeden combo pointů můžete mít maximálně 5, no pak už se vám nenačítají další, no a utrácí se právě třeba tady v tom Ferocious Bite, no kde vidíte, že za jeden point mu dáte 27 damage, za 2,55 a tak dále, jo, s tím, že v případě, že to použijete a budete mít 50 energie, no, to znamená, kdy to jakoby může spotřebovat až o 25 energie víc, tak to dá až o 100% větší damage, to znamená, že vy jste schopný s tím dát teďko na nějakých skoro 300, jo, to znamená, je dobrý to kombinovat, protože nebudete mít energii na to, abyste prostě šeredovali pořád dokola, 40 energie je dost, obecně Feral na tom je s tou energií dost bídně. V momentě, kdy začnete hrát, kdo někdy hrál Rogunu, zjistíte, že je to taková odlehčená forma Roguny, bych řekl. Jo, je to dost podobný, jo, Roguna má taky combo pointy, taky energii, taky nějaký stealth. Tohle je takový, bych řekl, jakoby univerzálnější, otevřenější. Celkově ten druid je takovej hodně přístupný. Z toho důvodu, že jako jediný má 4 různé specializace. Jo, můžete za tanka hrát v Medvědovi, můžete za damage hrát v kočce, případně v Monkinovi, to vám ukážu tu formu, až ji dostaneme taky. Můžete hrát za damage jako ranged magic, no a nebo můžete hrát za restoration druida, což je vlastně taky jakoby kouzelník, ale heal. No, nejlepší na to expení je podle mě hrát za toho Ferala, případně za toho balance. Jo, obecně jako neexpí se v tankovacích specech nebo v healerovi. Jo, jak vidíte, prostě hodím jednou shred a je to de facto instakill. Jo, oni mají tady moby 90 životů, no tak vidíte, co jim to dává za dardy. V momentě, kdybych si dal prowl a shrednu ho, tak tam je nějaký bonus, tuším. Jo, o 20% máte zvýšenou šanci. Ne, zvedá vám to damage o 20% a zdvojnásobuje šanci na crit. No a o 20% to dává víc bleeding targetům. Bleeding zatím žádný nemáte, až ho budeme mít, tak vám ukážu samozřejmě. To je úplně ta nejzákladnější věc u Ferala. Bleed, to znamená krvácení. Budete mít abilitu, kde já ji teda nevidím, jmenuje se Rake. Form Grow Mango. Já ji
ji nevidím, myslím si, že se nám uvolní až v momentě, kdy budeme volit talent na 15. Jo, že je vázaná talentem, že musíte být na Ferálovi, jinak ten rake nemůžete mít. No a rake vlastně funguje podobně jako Shred, nebo podobně. Je vlastně taky jeden ze základních damageovacích skillů, akorát, že je to damage over time. To znamená, že vy mu dáte nějakou pecku, no a ono to pak na něm ještě 20 vteřin tiká a dává mu to furt damage. Jo, takže se to chová jako Moonfire. Jo, že to na něm ještě dotěkává, damageuje ho to, akorát, že se prostě k němu musíte dostat blízko a prakticky je to jako, že ho švihnete drápem. Nebo něco takového. No, to je základ, to pak budete používat vždycky jako první věc, když půjdete do kombatu. Napřed ho rejknout a pak prostě shredovat. Jo, z jednoduchého důvodu. No, protože jak ho rejknete, tak pak máte bonus tady na shred, protože on bude mít na sobě ten bleeding a musíte to prostě na něm furt držet. Furt. Jak vám to dotíká, tak to znova obnovit, znova ho rejknout a jo, samozřejmě on má Feral víc těch bleedů. No, hned tak je dostaneme, tak já vám je vždycky vysvětlím, jak jednotlivý fungujou. Jo, teď momentálně je to jenom o damage. Jo, jak ten generátor těch combo pointů, tak ta dokončovací abilita, ten bite. A to je tuší. Jo, když na něj ťuknu, tak tady vidíte ty combo pointy nahoře. Jo, že teď mám 4, oni vám pak pomalu začnou mizet. Jo, to znamená, že máte 5 červených. To znamená, že máte plně nabito a prakticky můžete použít ten Ferocious Bite. Jo, a ukážu, jak to vypadá, teď máme teda 4. Jo, buchnou, boom. Jo, a teď když bych najednou na dalšího, tak už tam ty combo pointy nejsou, protože už jsou vyčerpaný. Já teda doporučuji všem, co hrajou Ferála, tak nahodit si tam addon. Já jich tady mám hodně, ale Brute Focus. Jo, takhle to vypadá. Vlastně máte tam přehled o tom, jaký máte nahozený ability, ono to vám to tam pak těká. A tady máte combo pointy, kolik máte energie a podobně. Ale nechci to teď z počátku používat vůbec. To znamená, já si akorát teda udělám, takže si tady unlocknu ten frame. Dám si to někam semka, ať to vidím. Tak a jde o jednoduchou věc. Já teďko nemusím koukat tady nahoru, ale mám to tady blízko, vidím combo pointy, jak na tom jsem. Je to nejjednodušší varianta, jak to zjednodušit, to sledování toho všeho, pokud máte nějaký větší monitor, jako mám já, mám třeba 27 palců, tak ono, lítáte prostě z obrazovky na obrazovku. Tak, tady máme nějaký další quest. To být nějaký gnoly. Takže nabindujte si na nějaký tlačítko a automatický běh. Já ho mám třeba na středový, jenom ťuknu a běžím. No a pak jenom koriguju směr a takhle, když přes ně přebíhám, tak si prostě jenom vždycky mášnu ten šred. No, to nechci chytnout. Jo, pomocí tabulátoru si přepínejte nebo si to přebindujte na jiný tlačítko. No, ať ho máte tady ve frameu. Vidíte ho.
Tak, máme hotovo. Tak, kam poběžíme? Tady je nějaký talony, Ventford talon, to budeme sbírat nějaký... A nebudeme. Full Angleton and Bloodhound Village, jasný. Takže... Jo, po cestě takhle, když půjdete, tak prostě vždycky někoho zkuste, když to nemáte na... Jo, každý XP dobrý. Tak, tady už je máme. Harpie. No, budete muset vybírat, takže... Tak, to máme další. Tak, poslední a máme hotovo. Co tu máme dál za questy? Tady máme na odezdávačku, tady něco. Jo. Takže poběžíme, už je to dálka, tak si dáme toho našeho osobního řidiče, který nás tam odveze. No, rozhodl jsem se, že profese zatím řešit nějak nebudu. Ono nemá ani moc smysl to řešit teďko s těma všema úpravama. Profese se dají krásně dodělat všechny, jak uděláte 90. level a dostanete se do Drenoru. No, takže myslím si, že je to zbytečná ztráta času v tuhle chvíli řešit profese. No. Takže žádný okopávání kytíček ani kutání nějaký rudy nebudem provozovat teďko. Důležitý je seznámit se s tou klasou jako takovou, vědět co čekat od toho ferála, potažmo druida, no, jak se za něj hraje nebo nehraje a podívat se taky na ten horďácký svět, jakým způsobem, jak to tu je, jak to tu vypadá, jaký je to tu hezký nebo nehezký. Já jsem to vlastně viděl spíš z ptačí perspektivy, když jsem dělal achievementy na exploration, což je vlastně na objevení všech celé mapy. Takže jsem si to nikdy takhle po zemi pořádně neprohlíd, takže jsem rád, že si to můžu vyzkoušet. No, máme nějaký šašky. Jo, já vybírat úplně všechny asi nebudu, ono stejně z nich padá kulový a akorát to zdržuje. No ale samozřejmě pokud nemáte kde brát goldy, sbírejte a prodávejte všechno, jo.
všechno se dá nějak prodat a každá coina dobrá. Protože na 60 se budete muset dát nějakých 500 goldů na to, abyste mohli lítat. A je třeba, abyste těch 500 goldů už měli připravených, nebo poproste nějakého kámoše, co hraje, aby vám těch 500 goldů půjčil, že mu to vrátíte později, pokud je nebudete mít. Jo, neměl by nějaký zásadnější problém mít 500 goldů na 60. levelu. Jo, ale v momentě, kdy nebudete ty věci sbírat a prodávat, tak těch 600 goldů neuděláte, nebo když budete procházet skrz dungy, jo, tak vám toho tolik nenapadá, z těch questů přece jenom nějaký ty goldy vždycky padají. Takže by s tím úplně problém být neměl, no uvidíme, jo, říkám, chci to všechno dělat přes questy, takže uvidíme, jaká bude realita. Teď koukám, že se nám tady otevřely nový ability na 8. levelu, prakticky jsou to všechno medvědí ability, bychom si je mohli rovnou ukázat. Tady se nám otevřela další forma, tady, která nás změní do medvěda. Jo, medvěd je určený opravdu jenom pro tankování. Není to, abyste běhali prostě po světě. Navíc nemá bonus k tomu pohybu, takže je to pomalý. Vidíte, že se vám zase tady změnily skilly na medvěda, to znamená zase, jo, autoatak. Není třeba vyhodit. Vás bude zajímat tohle, Mango, což je pro vás zase základní damageovací abilita, když jste v tankovi. Vidíte, že dává docela dost damage, ale hlavně vám generuje 10 rage. Jo, teďko to nemáte pořádně za co utratit ten rage, to je de facto alternativa energie, akorát, že energie vám sama od sebe roste a rage se generuje a sám od sebe klesá. Pak tu máte growl, no ten funguje proto, když vám někdo zdrhne nebo chcete upoutat někoho pozornost, tak si ho označíte, máčnete growl a on na něj jakoby zakřičí a naláká ho na sebe, jo, je to důležitý při tom tankování tohle používat, jo, když vám nějaký mob odběhne, no jinak není zatím jakoby moc co řešit na té beer formě, jo. Tak, tam máme nějaký questy, tak tam zajedem. Tady už vidíte, že jich máte už kopu prostě na odevzdání. Jo, což bude pecka, protože pak přijdete a odevzdáte to, dostanete 1,5-2 levely. No, popravdě mě se osobně moc teda ty hrdlomy nelíbějí. Ta stavka se mi tam nelíbí, je to takový divný, ale to se pak dá všechno předělat přes ten Transmogrification, který vám upravuje vzhled. Ale hlavně běháte v kočce, takže u toho druida není moc třeba ten vzhled řešit, protože mimo tu formu budete fakt jenom výjimečně. Jo, veškerý pohyb, všechno, pak i na té stovce stejně děláte v té kočce, protože je to rychlejší. Tak, zajdeme do dolů, někoho vykotíme. Tak, máme tady zabít 7 nějakých blbců. Tak, jsme získali nějaký plánek, clipboard. Launcher CEO. No, hlavně je perfektní, že v té formě samozřejmě můžete běhat v dungeonech. Vzít si mounta nemůžete vevnitř, když jste v jeskyni. Takže je to i rychlejší na prostup těch jeskyní a tam chybí jenom 2.
je nějaký chycený blbě. Z nějakého důvodu na ně neútočí. Na ně tam pobít někoho jinýho. Tak. Máme hotovo. Můžeme ven. Občas se z toho dungu vymotat není úplně jednoduchý. Naštěstí Blizz hodně upravil mapy. Takže je to vidět dobře ta jeskyně. Kde jste, kde je východ. Že se to dá. To vybijeme, máme nějaký expy. Zbytek zdrhá. Tak. My potřebujeme do Bloodhound Village. No, nemáme tam Hearthstone udělaný. Musíme si tam najít nějakou linku. Tady to by asi bolelo. Jo, takže to jednoduše si skáčeme v kopce. Doufám, že se nezabiju teda. Musím najít něco rozumného. Jo. Vidíte a nic. A jinak by vám to dalo mordu. Tak jo, 15 prostě, směšný. Tak. Mohli bychom vzít rovnou tohleto. Jo. Ride Windrider to Thunder Bluff. Tak to musíme udělat ten quest. Tady odsaď od lítáka z Bloodhound Village. Tak, ještě kousek. Tohle je strašně unavný cestování na začátku. Nejhorší jsou ty počáteční lokace, ty jsou všechny stejný v tomhle tom. Děláte ze strany na stranu, proto je lepší ty questy oběhat a pak to odevzdat naraz. Tak, jdeme si vodky. Vezmeme si tady nějaký belt. A jinak tady nic pořádného nemáme. Tak. Zajedeme odevzdat ten zbytek. A to znamená, že jak to odevzdáme, tak budeme mít, si myslím, kousíček před 10. levelem. No, další ability máme na 10. levelu, Endlink Roots, což v kočce taky úplně nevyužijete. Za ferála. Ale jak to dostaneme, tak vám to představím.
tady nějaký kolega. Máme vristy. Jo, vždycky se koukejte za ty questy, co tam máte. Furt, ne, že by to bylo důležitý takhle na těch nízkých levelech, ale furt to jakoby má nějaký smysl a budete dávat větší damage a podobně. Tady máme quest. Ride to Thunder Bluff. Takže si zaletíme do Thunder Bluffu. Jo, jestli se nemýlím, tak Thunder Bluff by mělo být hlavní město. Což asi bude podle té mapy. Tak. Se musíme nějak dostat dolů. Někudy, tak to tady někde se skáčeme. Jsem to idiot asi seskákal a měl jsem dojít na věž. Chyba toho, že to tu neznám. Vypadá to, že to bude asi až nahoře někde na věži. Tak ne, tak já jsem byl úplně nahoře. No, teď jsem to posral. Jasný, tady kámoš. No řekněme, že jsme se proletěli a rovnou u něj prodejte ty blbosti, co tu jsou. Tyhle ty věci, co mají ty žlutý kolečka u sebe, tak to rovnou prodávejte, nemá to žádný jiný využití. Jo. To si schováme. Tak. Tady je vývěsní tabule Heroes Call, Warchief's Command. Aha. Tak na Ali se to jmenuje Heroes Call, tohle je Warchief Command. Grimar. Aha. Brát nebudem, na to kašlem. Tak. Tak máme tady nějaký quest v centru, tam asi budeme muset vyšplhat nejspíš přes tu věž. Trader Master. To bude ten pán, u kterýho se přistává asi. Jasné. Tak, prokecnem. Quest. Tak. Podíváme se, kde to máme. Všechno v Mulgoru. A já jsem si zase do té village neudělal ten inn, takže se zase budeme muset proletět. Jo, tady máme do Grimaru, což je hlavní, je to nejdůležitější místo samozřejmě pro hordu, podobně jako u Ali Stormwind.
máme nějaký quest. Spirits Claimed. Si jdeme ještě splnit. No, tam si zabubnujeme evidentně na tomhle questu. Tak, 10 máme na krku. Well met. We shall meet again. Tak, podíváme se, kde tady je in. Jo, tady přes mapu, kdybyste nevěděli tracking, tak tady si můžete nastavit, co chcete zobrazovat na minimapě. Jo, in je tady. Tak, tady je Innkeeper, to znamená ano. Tak, a v momentě, kdy použijeme Hearthstone, jsme potřebovali pro úsporu času. Tak, musíme si zajet tamhle nahoru, to bude trvat dlouho. Ještě tu máme jeden quest. Waterwell. Tady by někde měla být studánka, ale netuším vůbec kde. Takže asi budeme muset hledat. Očistný rituál musíme udělat, ale tuším, kde je nějaká studna. Že to bylo tohle. To se mi moc nezdá, ale no. Vypadá to moc jako studánka, taky asi nebyla. No. Mulgoru. Thunderbluffu. No nám to neukazuje ani, kde ta studánka je. Tady máme nějaký odsápka, co nám dá quest. To se hodí. No. Did you find Kyle? Máme najít nějakého Kyla. Absolutně netuším, kde bychom ho měli hledat. Ale tam to společně najdem, no. Aha. Maso, Thunder Strider Meat. Nevím popravdě v jaký oblasti. No. Máme to jednodušší. Co víme a co zmákneme hned. Bez nějakého přemýšlení, hledání. Občas ty questy
jsou na hovno, hodně si čtěte ty žurnály, kdybyste nevěděli, podívejte se na YouTube, zadejte si název toho questu, najdete tam vždycky ten quest. Tak, už jsme skoro na místě. No, tady nějaký vykopávky, koukám. Tak, zabubnujem. Ale o 10. Ráda. Jo, s levelem 10 se nám tady otevřelo Entering Roots, což je další skill. Tenhle ten dělá to přesně tohle. A nemůže se hnout. Jo, celku jasný. Nic složitýho. Budeme na ně házet bubínky. No, co se nám dál otevře na 10. levelu? Specializace. Perfektní, já myslel, že na 15. teda jsem se seknul. Já už jsem takhle nalevnoval dlouho postavu nějakou od jedničky. No a Battlegroundy. Battlegroundy pro hráče, kteří chtějí hrát proti reálným hráčům. Já jsem na to nikdy nějak nebyl, takže popravdě myslím si snad, že jsem ani nikdy v žádném Battlegroundu nebyl. Mě to nikdy nějak nelákalo. Tady máme ty specializace. Jo, tady to vidíte, balance, vidíte primary stat, to znamená, co byste měli honit za gear, s jakým statem. Jo, balance, restoration mají hodně podobný, mají intelekt a i hodně podobný ty sekundární staty. No a Feral s Guardianem mají agily. No, my jdeme za Ferála, takže dáme si za Ferála. Tady vidíte, co máte za hlavní, jakoby, hlavní skilly. S tím, že tady máte na 18 Savage Roar, na 20 Rip. Rip je váš bleeding, který je jako combo spender, to znamená, utrácíte za něj ty combo pointy. Je to ten nejsilnější bleed, který má Feral. Jo, to znamená Rip, ten musí být neustále nahozený, jo, stejně tak jako ten Rake. Rake tu teda nevidím, ale nevím, třeba ho dostaneme automaticky, přestože ve spellbooku není, tak uvidíme. Dáme. Jo, vidíte to, jo, dostali jsme to přesně, jak jsem si myslel. Dostali jsme Tiger's Fury a dostali jsme Rake. Tiger's Fury je hrozně důležitá abilita, hlavně pak na těch vyšších levelech. Je to prakticky abilita, která vám zajistí to, abyste měli energii, abyste měli prostě prostředky na utrácení těchto z těch abilit, který stojí tu energii. No, navíc vás to boostne na 8 vteřin, přidávám to 15% damage, no a mimo jiný vám to teda zvedne ještě o 60 energii. No, zvedne o 60 neznamená, že vám to změní rozsah na 160, ale doplní vám to prostě 60 energie. 30 sekund cooldown nedá se bohužel s ničím snížit, takže dávejte bacha, kdy to použijete. Jo? Pak další důležitá abilita, ta úplně nejzákladnější, je ten Rake, o kterém jsem mluvil. Když se na to podíváte, aktuálně dává 22 bleed damage, no a 110 bleed damage během 15 vteřin. V tuhle chvíli není ani moc třeba, abyste ten Rake používali do 20. levelu, protože dokud dáváte instakilly tím shredem, který dává teď neskutečných 207, tak to nemusíte řešit, jo? Ale berte to tak, že vy ho buchnete jednou a prostě nadá mu to za celkově nějakých 130 damage a nemusíte nic víc řešit. Navíc, pokud to použijete ve stealthu,
tak mu to hodí na 4 vteřiny stun, jo. Hodíte si stealth, přijdete, pokud půjdete na nějakého bosíka, hodíte, on má stun, teď to neuvidíte, protože já ho instantně zabiju, no, protože je slabý. Pak tady máte 3 pasivky, které se vám otevřely. Feral Instinct, první. Feral Instinct redukuje šanci, že vás nepřátelé objeví v prowlu, pokud to máte aktivní, pokud jste ve stealthu. Jo? Samozřejmě to, že jste neviditelný, neznamená, že vás nikdo neuvidí. Jo? Furt vás uvidějí, když si mu budete motat před čumákem, tak vás uvidějí. Jo? Navíc, pokud má vyšší level než vy, tak vás je schopný z toho stealthu vyndat. Jo? Uvidí vás. Jo? Takže dobrá věc. No, Naturing Insect, no, zvedá vaše nature spely, nebo sílu těch nature spellů o 100% vaší agility. Jo? To znamená, vy máte kočku, chcete si nahodit Moonfire, no a ono vám to zvedá jakoby tu sílu toho, tu damage o tu agilitu, kterou vy primárně teďko jedete ve Ferálovi, jo? Protože se nespecializujete na intelekt. No, standardně by ten skill jinak byl strašně slabý, jo? Protože potřebuje prostě mít ten intelekt pro to, aby měl nějakou sílu slušnou. Pak tady máte Critical Strike, zvedá to šanci na crit o 10% v pasivním, což je perfektní věc. Crit je to nejzákladnější z těch statů, jo, který byste měli jet na té kočce. Jo, to by tak nějak bylo teďko asi všechno, s tím, že já si to takhle nějak trošku přendám, ať to mám u sebe, šikovnějc trošku. Tak. Já jsem na to zvyklý, přestože Rake budete nahazovat jako první, tak já ho mám vždycky na dvojce, nevím proč, prostě takhle jsem to měl, jsem na to zvyklý a nevadí mi to. Vy si ho samozřejmě nejlíbíte na jedničku, protože by to mělo být první, čím buchnete, ale zase, jo, až od situace, kdy je nebudete instakillovat, jo, pokud je budete instakillovat, je to zbytečný. Jo, nemá cenu nahazovat Rake, když k němu přiběhnu, dám mu 1 ránu. Jo, bum, je po něm. Tak, posledního potřebujeme. Oni na nás furt útočí, blbci. Dobrý, máme. Tak. Teď se můžeme specializovat na ty ostatní. Znamená tady ten Chaos Feed, netuším, kde ta potvora je. Aha, dobře. Takže musíme najít nějakého mazlíčka, který se jmenuje Kyle. To bude zajímavý. Při tom pátrání se podíváme i po té studně.
Tak Mazdíčku, kde pak seš? Absolutně netuším, kde bychom ho měli hledat. Není to nikde označený. I'm out of range. Auto French. Musíme tady chvilku běhat tak šílený v kočce, třeba to najde. Greetings. Farewell. Tak, aby jsme dostali další questy, tak musíme tohle vyřešit napřed. Tak, Stonehold, tady jsou nějaký... How may I aid you? Čau kámo. Ancestors watch over you. Jo, tady se bitkaří v nějaký aréně. Netuším. Kempárače. No, vidím tady jezero, ale studnu žádnou teda. Není jako žádnýho mazdíka. Netuším, kde by měl být nějaký mazdík. I'm out of range. Winterhoof, Ladderwell. It's too far away. No. Nějaká budovka. Pravdě mě to přestává bavit tady běhat, lítat, koukat. I'm out of range. Nějaká čičina. Kejzen Smith. Tak. Zvířata jsou tady. It's too far away. Tady je nějaký žrádlo. Jsme to mohli zkusit dát do té misky. I'm out of range. It's too far away. No, tady je nějaký žrádlo, ale ty vole nevím vůbec. No. Nic, jdem hledat studánku. Třeba teda studánka údajně není. Nebo aspoň to tak vypadá teda. No, není. Tamhle dole se něco točí. Tam jdem podívat. I'm out of range. Už zkouším blbosti ze zoufalosti. No, je vidět, že jsem to nebyl, takže to neznám.
No, tohle vypadá, že by studánka být mohla. A je to tam. Už jenom toho pošáného mazlíčka a bude to v cajku. Svítí ten výsměch nervózně. I've been expecting you. No nic. Tady to ukončíme. Já se podívám do příště, kde je ten quest, nebo to pohledám ve volném čase. Spíš mimo záznam a tím budeme pokračovat. Skončili jsme na 10. levelu, víme základ, jakým způsobem, v jaký formě fungovat a pokračování příště.